Dobrý den lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude jak postavit svůj vlastní výtah v Robloxu Studio. Takže nejdříve si vymyslíte, jaký výtah chcete postavit, ale já už to mám, takže to je nějaký klasik. Tak, já mu třeba tak, můžete si takhle udělat pár tu výšku, jakou chcete. Tak a potom se můžete postavit, tak počkej, tam mám. Bude to takový malinký výtah. Ale teďka výtah jsem dělám do TK Maxu, protože totiž tady žádný výtah není. A použiju tady nejlevnější výtah, co jsou, nebo prostě výtahy MP, ty jsou levný. Ale prostě, tak udělám to nějak. Takto. Nice. Takto. Tady to dát, kliknete tady, přijdete do Models a kliknete na Union a přejmenujete to na Car Structure. Víte se, dobrý jde. Kurně, zpátky do studia. No dobrý. Přejmenujete to na Car Structure. A první, počkej, já si dám ještě radši separate. A to, teďka jdu postavit svoje dveře. Jako klidně si můžu postavit, jaký chci, jako je buď to takový ty malinký, jakoby, že jsou takovýhle prostě. Ale musíte ty dveře postavit tak, aby se vám tam vešly. Počkejte, ne, co zapomněl. Počkej, to je duplikovaný. Počkej, ty dveře nebudou zase tak tlustý. Maximálně takhle. No. Tady to přejmenujete na door. Kliknete na duplicate. Přejmenujete tady to na closet. Nastavíte transparentanci na 1. A ještě tady to duplikujete a dáte tam open, tak aby tam byly aby ty dveře fungovaly. A ještě scrollněte dolů a klikněte a vy deaktivujte funkci Can Collide, protože aby se tím close partem dalo projít, protože aby se do toho výtahu potom dalo nastoupit. A potom to grupněte, přejmenujete to na right. Tak a tady to zase dám. Tak, right, open, nice. A tady ty dveře přejmenujete na left. Tak, a teď to přejmenujete. Tak, left. Tak, teď klikněte na group a přejmenujte, zmáčkněte F2 a přejmenujte to na front door, nice. A teďka dejte si tam ty dveře, jak potřebujete. No, já to věděl, že ten výtah jsem dal menší. Já to věděl. A takhle to. Tak. A teďka to bude dobrý. Jo, nice. A počkejte, tady. Já tady musím dělat dvoje dveře. A to. Tak, front door. Tadyhle, ještě musím počkej. Ještě tady musím nastavit já to dělám jenom
já ten výtah dělám jenom pro tutoriál, nedělám to pro žádný ten, jako dělám to sice pro obchodní centrum, protože který je tam za mnou, to je moje obchodní centrum. A to, a bude to výtah MP lifts. Tak. Vydržte Ctrl a vyberte tady to všechno. Tak, Union, Car, strukture, tak. Teďka si to duplicatenu. Počkej, to není car struktur určitě, no není. Takže to si separate, a nebo to můžete takhle lehce, ty dveře nepotřebujeme. A nebo se to můžete, počkejte. Tak, jistě. Dobrý. To vole, se jako teďka. O tady spadlo něco. No, nevím, to byla fotka asi. Nejsegry, to fotky prostě. Dám si marble, takže dám tady starší marble, protože ten vypadá hezčí. A nebo novější marble. Dám sem černý marble. Teďka to skopíruju. Dám tam, neskopíruj tam, sorry. Dejte ho zase a klikněte na group a přejmenujte to na car, front door, car strukture, kytice v těch ostatních funkcích, car strukture, controls, jo. Part přejmenujte na platform. Počkejte, to musím nějak... Počkej, platform, sensor, to bude senzor, dám to úplně tmavý, roztáhnu to po celém výtahu. Tak, nice. A teď sensor si jedete trošku dolů a kliknete na Can Collide a zase do toho výtahu se dá nastoupit. Jo. Teď si sem dám ty fixtury MP. Když taky budete mít dole v popisku videa, abyste si je mohli klidně koupit, jsou zdarma. Jako něco není podle reálu, protože to jsem teď. No tak, nice. A teď nice. Já si tady ještě udělám zdi. Že takhle bez těch zdí to vypadá hrozně. Počkej. Takový marble. O, to vypadá hezky. Tak jsem dal další. Tak, nice. Ještě to jsem roztáhnu. Tak. Teď to vypadá hezčí. Počkej, a co to je? To je platform. Určitě, ano. Počkej, group as folder. Car. Interior. Exterior, to by bylo to venku. Všecko. Ojojojoj, to vypadá ven. To vypadá. Group as folder. Teď to glitchuje. Jo, a teď tady. Dobrý, teď už nic neglitchuje. Počkej, přepnu zase do toho. Panel. Tak a přesunu to do car. Panel, přesunul jsem to do car.
A ještě tady to poupravím, teď to tady to smažu, tady to bude nulté patro a první patro. Tak. A ještě musím udělat nějaký světla, nějaký hezký. Metal. Udělám to černý. Jinak já tady ty výtahy prostě dělám podle sebe. Já jsem se to jenom naučil. Neon. Tady mojí segře padají ty fotky. Tak počkejte. Part ještě přejmenuji to na light. Jako můžete to nechat klidně pojmenovaný na part, ale já to takhle nechci. Já si tam dám spotlight. Ne, počkej. Bottom. Ionize. Tak a teďka klikněte zase na group. Já si to přejmenuji na LGHT. A teď zase to groupnete a přejmenujete to na lights. Tak. A ještě si tady to takhle ponastavím range. Takhle menší. A tak nemusí to být zase tak to. Počkej, takhle, počkej. Když dám brightness na 40. 400, jo. To je extra brightness. Nedám jsem tak tady, prostě ankle. Nechám tam ankle 40. Tak, duplikuju to světla. Tak. A kabinu máme hotovou. A teď začneme dělat ty tady ty stanice. Teď začneme dělat tady takovýhle stanice těch výtahů. Je to prostě jsou to fan-made fixtury a nevím, jestli to vypadá doopravdy. A tady to je panel. Je to panel prostě. A teďka jdeme na ty stanice. Tady to nebude neon, metal. Když si to můžu nechat podle sebe. Počkám, podle zavření Roblox. Ne. A můj friend furt hraje ten v můj obchodě. Hraje. Tak. A. Tak. Musíte tady to takhle postavit šachtu. Tak. Počkat. Takhle. Ať to negličuje. Tak. Teď to dáte takhle sem. Teď zase to vemte na Union. A já si to pojmenuju door, frame. Tak. A teď si z tady toho výtahu musím vzít počkej, shaft, musíte si vzít level. Počkej, level to je co? Level a door rail. Podržte to, sjďte myší nahoru a klikněte na workspace a pusťte to. To prostě zamezí to, aby se vám ten příklad výtahu prostě neposunul a nedali jste ho omylem do toho svého výtahu. Ten level trošku posunul, takhle k tomu, no to vypadá lépe. Tak počkejte. Teďka si vezmu můj fan-made indikátor.
Ano, je tady co, já si dám pravý indikátor. Jako je to modrý, ale nic tam není vidět, ale ona to bude brzy vidět, až ten výtah budeme testovat. Když ten výtah budeme testovat, tak to bude konečně fungovat. Tak. Počkejte. Nice. Počkejte. To můžu nechat takhle. Takhle. Grupnu to. Pojmenuju to 0. A teď to zase grupnu a pojmenuju to shaft. Tak. Stats na 14. A se nám to takhle posune nahoru. Ne, to je shaft, já jsem tam zase dal omylem shaft, počkejte. 0, duplicate, přejmenovat na 1. Tak, 1, to si přejmenuji na downcall, rotate, nice, máme to. Máme výtah, počkejte, jestli je to správně postavené. Aby to bylo při sobě, aby nikdo nespadl do šachty. Jo, dobrý. Takhle by nikdo nespadl do šachty. Tak. A group, pojmenuji si to například MP lifts. Ne, nebo třeba je to MP movie home. Ne, MP lifts. Tak. A teď si vezmu z toho příkladu script, paste into, your lights, ještě musím dát do šachty, car interior, ještě tam musím dát. Group, walls, group walls, tak. A ještě si z příkladu vezměte weight, ecodisk, kabinet, to si tam nemusíte dávat, ale já si to tam dám. Tak, kabinet, to si dáte do workspace. Workspace, počkejte, jestli to takhle přesunu sem. Počkejte. Separáte. Dám to níž. A teď to přesunu do, jestli to tady budu mít, tady MP lifts, přesunu to. Tak a teďka zkusíme startnout hru, jestli to půjde. Aha, ono jsem to rozpadlo. Tak, fail celkem. A pokud by se vám to rozpadlo, tak klikněte tady na Anchor a ono vám to bude držet. Tak, představě. A... Ještě nemáte pravý zvuky a ještě to není hotový. Aha, to je fail celkem. Počkej, car interior, lights, walls, dám to do car a group, car interior. Tak, bohužel tady tu složku musím smazat. A teďka, počkejte, jsem tam ještě zapomněl dát ten shines. Kurňa, proč mi to glitchuje? Pardon, ono mě někdy to Roblox Studio glitchuje. Já se za to opravdu omlouvám. Počkej, alarm. To zní takhle úplně. To počkejte. Copy. Platform. Paste into. My models, my audio.
to nejsou moje zvuky, já jsem si to stáhl ze Scratche. Teď to bude chime dolů. A 3 stage bude nahoru. Jo, a ještě tady musím dát ten car lantern. To je hrozně malý, to musí být velký. Tak, direction in the MP car. Tak, a teď jestli to bude fungovat. What the heck? Proč ten... Počkej, walls. Nechápu teďka, proč mi blbnou ty zdi, proč nejdou s tím výtahem a proč nejsou spojení. Počkejte. Tak výtah asi hold bude bez zdí, protože to fakt nefunguje. Voz. Nazad. Já už možná vím jak. Počkejte, já to vrátím zpátky. Car strukture. Lights. Taky do car struktury. Šup tam. Já se tady s tím trápím. Tak a dost, už se tady s těma zdma trápit nebudu. Pápá zdi. Už se tady fakt s váma trápit nebudu. To je jedno, takhle to bude. Ale taky to vypadá dobře, zatím to vypadá dobře. Bez pravých zvuků. Zatím to ještě nemá pravý zvuky, ale brzy to bude hotový, takže jestli jste dokoukali až sem, děkuji vám moc krát a teďka víte alespoň jak bude vypadat váš první výtah, tak papa!